Společnost Virgin Galactic Richarda Bransona vlastní osobní letadla, která vozí cestující do vesmíru. A trojici uzavírá 42letý miliardář Elon Musk. Zakladatel PayPalu prodal svůj podíl ve společnosti, aby uskutečnil svůj sen. Raketa Falcon 9 společnosti SpaceX právě odstartovala. V roce 2012 se z Muskovy společnosti SpaceX stala první soukromá firma, která vyslala na oběžnou dráhu vlastní kosmickou loď a spojila ji s vesmírnou stanicí. Pro pouhých 10 let fungující společnost to byl omračující úspěch. Obdivuji fakt, že se mu podařilo zbořit představu o tom, za kolik a za jak dlouho je možné vyvinout nosnou raketu. SpaceX odvedl senzační práci. Dokázal, že nahoru dostane náklad. Zapůsobilo na mě všechno, co dokázali. Nová generace uspěje pouze v případě, že se vypořádá se 3 klíčovými výzvami vesmírného letu. Spolehlivým a bezpečným startem, návratem do atmosféry a přistáním s opakovaně použitelnými plavidly a konstrukcí a údržbou hardwaru na oběžné dráze. NASA tyto výzvy překonala s pomocí tučných vládních dotací. Učíme se, jak to dělat jinak. Učíme se, jak to dělat inovativním způsobem. Učíme se to dělat za méně peněz a momentálně jsme v bodu zlomu. Od počátku programů Mercury a Gemini jsme ještě nikdy neměli tolik příležitostí jako dnes. Nový vesmírný věk se soustředí na problémy, které jsme řešili už v průběhu Mercury a Gemini. Tyto programy vydláždily cestu pro přistání Apolla na Měsíci. Je to malý krok pro člověka, ale velký skok pro lidstvo. Ale americký triumf nebyla levná záležitost. Dnes by vyšel na víc než $100 miliard. Lidé z planety Země poprvé stanuli na Měsíci v červenci 1969. Když mise Apollo v roce 1972 skončily, musela NASA vymyslet nový, cenově dostupnější způsob zkoumání kosmu. Mezi zásadní inovace patří opětovná použitelnost. Pokud bychom měli vyhodit 747 pokaždé, když přeletí Pacifik, nedoplatili bychom se. Ale my přistaneme, doplníme palivo a přepravíme další cestující. NASA se rozhodne tento model napodobit a vymyslí letadlo pro oběžnou dráhu Země. Raketoplán. Raketoplán byl něco, co uspokojilo požadavky všech, bylo k dispozici všem, zlétlo a přistálo, kdykoliv jsme si to přáli a tím vším rozšířil možnosti vesmírných letů. Nový cíl NASA v oblasti pilotovaných letů je četnost, nikoli vzdálenost. Místo cest na Měsíc a dál chce na oběžnou dráhu vysílat posádku a náklad, kdykoliv se jí zachce. Pokud dokážeme dostat lidskou infrastrukturu o pár set kilometrů výš, stane se z vesmíru nová hranice vědy a obchodu. Ale aby toho dosáhla, musí zapomenout na Apollo a začít od nuly. Z technologického hlediska jsme v té době budovali něco supermoderního. Apollo přepravovalo 3člennou posádku, ale raketoplán musí na oběžnou dráhu dopravit až 7 lidí a 16 tun nákladu. Plně naložený bude vážit až 130 tun, což je mnohem víc než 80-tunové lodě Apollo. Odlepit ze Země takový náklad vyžaduje nový typ raketového hardwaru, vlastně 2. Nejvíc práce nám nejspíš dali hlavní motory. 3 hlavní motory představují první novou technologii. Jsou zabudované v raketoplánu a vyrábějí část tahu potřebného ke startu. Tento systém lze na rozdíl od Apolla používat opakovaně. Při své velikosti a váze měli velkou sílu, ale často selhávali. Bylo to náročnější, než jsme čekali.
Motory konečně startují, jak mají, ale dosáhnout toho trvá o rok déle, než bylo v plánu. Druhou novinkou jsou pomocné raketové stupně na tuhé palivo, každý na jedné straně raketoplánu. Každý z nich má dodávat tah 1,36 milionů kilogramů. Kromě této ohromující síly jsou rakety navržené tak, aby snížily náklady. Po startu je možné je opravit a opět s nimi vzlétnout. O 30 let později posouvají konstruktéři recyklovatelnost na úplně novou úroveň a čekají na další velký pokrok. V současnosti do vesmíru pronikáme pomocí těžkopádných jednorázových raket, které se technologicky moc neliší od těch ze studené války, což je velice nákladné. Nový raketoplán Skylon už drahé pomocné raketové stupně nebude potřebovat vůbec. Bude startovat jako letadlo a během první fáze cesty do vesmíru bude využívat moderní tryskový motor. Jmenuje se Sabre. Sabre je hybrid. Při nízkých rychlostech používá místo tekutého kyslíku a vodíku vzduch, což nás dostane na rychlost Mach 5. Při tak vysoké rychlosti je vzduch pro tryskové motory příliš horký. Ale Skylon dokáže vzduch bez zlomku vteřiny ochladit, takže motor bude fungovat a dopraví letoun na hranici vesmíru. Až se tam dostane, motor se promění. Za rychlostí Mach 5 se vzduchové vybavení vypne a naskočí supermoderní raketový motor, který nás dostane na oběžnou dráhu. Vytěžili jsme to nejlepší z obou světů. Sabre se momentálně testuje. Pokud bude fungovat, bude to efektivní a ekonomický způsob dopravy na oběžnou dráhu, ale dostat se tam je jen polovina úkolu. Bezpečný návrat na Zem ve velké, opakovatelně použitelné lodi bude stejně náročný. V 70. letech byla pro NASA zpáteční cesta jedna z největších výzev. Okřídlená vesmírná loď, která byla 10krát těžší než cokoliv před ní, musela zvládnout bezpečný návrat na Zem. Loď na oběžné dráze se pohybuje rychlostí 28 000 km v hodině. Aby se mohla vrátit na Zem, musí proniknout atmosférou zahuštěnou molekulami. Tření těchto molekul pomáhá loď zpomalovat, ale zároveň vytváří extrémní teplo. A čím těžší loď, tím vyšší teplota. Předchozí výpravy do vesmíru probíhaly v plavidlech na jedno použití. Při návratu docházelo k jejich zničení. Raketoplán a jeho tepelný štít musí takový návrat zvládnout nesčetněkrát. NASA přichází s kobercem žáruvzdorných dlaždic. Když tu dlaždici uchopíte, bude vám připomínat polystyren. V podstatě se jedná o skelná křemenná vlákna, která jsme se naučili rozptýlit v kapalině a následně z nich tuto tekutinu vyvařit. Když ji vezmete do ruky a z druhé strany přiblížíte ledlampu, nic neucítíte. Dlaždice sice dokážou odrážet spalující žár, ale jsou křehké jako porcelán. Ty dlaždice představovaly problém. Byly neskutečně křehké. Propíchli byste je prstem. Byly Achillovou patou celého programu. A raketoplán jich potřebuje 30 000. Každá musí zapadnout na své místo a proto je třeba vyrábět je ručně. Připomíná to skládačku. Každá dlaždice musela mít vlastní výrobní číslo. Tvořili samostatnou vesmírnou loď. Po více než 6 letech vývoje dlaždic čeká raketoplán upevněný k 747 série letových testů. Ve výšce 8200 metrů dochází k oddělení zdrojů. Jako kluzák raketoplán uspěje, ale žáruvzdorné dlaždice v testu neobstojí. Během vývoje měli problém udržet dlaždice na povrchu raketoplánu. Lepili jsme je na raketoplán, ale to nestačilo. Odpadávali.
Inženýři, kteří dnes konstruují soukromé vesmírné lodě, také řeší návrat do atmosféry, ale pomáhají jim s tím předchozí selhání a technologické pokroky. Tým Dream Chaser má víc než jedno řešení. V současnosti používáme poslední generaci tepelných dlaždic. Vymysleli jsme ablativní materiály neboli pláště, které je zakrývají, a tím pádem jsou o 100% odolnější než dřív. Tým také sestrojil menší plavidlo, jehož povrch má 1/17 plošného obsahu raketoplánu, takže se s nás udržuje, ale dokáže do vesmíru dopravovat jen posádku a malé náklady. Skylon se k návratu do atmosféry staví odlišně. Vnitřní palivové nádrže mají vliv na jeho velikost, ale návrat s prázdnými nádržemi znamená sníženou hmotnost. Když srovnáte Skylon a raketoplán, zásadní rozdíl je v tom, že palivová nádrž je uvnitř lodi. Při návratu jsou nádrže prázdné a průnik do atmosféry není tak drsný. Nedochází k tak silnému zahřívání. Snížená hmotnost umožňuje chladnější návrat a Skylon tedy nepotřebuje složitý dlaždicový systém, který chránil raketoplán. V 70. letech zpomalovali výrobu nedostatky tepelného štítu. NASA objevila správný materiál, ale jeho upevnění na vesmírnou loď bylo náročnější a nákladnější, než si představovala. 2 roky po termínu a rozpočtový schodek $6 miliard. První raketoplán startuje 12. dubna 1981. Tyhle stroje nemůžete testovat do nekonečna. Můžete použít aerodynamický tunel, ale na rychlost Mach 25 se v něm nedostanete. Některé věci je třeba prověřit přímo ve vzduchu. To znamená, že astronauti Bob Crippen a John Young svěřují své životy experimentálnímu kusu techniky. Ty dva, co se do té lodi posadili, jsem považoval za blázny. Uvažovali o tom, že první let proběhne bez posádky. John a já jsme bojovali za to, abychom se prvního letu mohli zúčastnit a vedení naštěstí souhlasilo. Bez posádky by to bylo náročné. Ne nemožné, ale náročné. Národ po 10 letech vývoje prahne po dalším vesmírném dobrodružství. Když se odpočet dostal na minutu, řekl jsem Johnovi, že se to asi stane. Přesně v 7 hodin ráno zaslechnou tisíce přihlížejících první burácení raketoplánu. Potvrzuji start raketoplánu. Raketoplán stoupá. Start byl úchvatný. Zážeh motorů trval 8,5 minuty. Mně se zdálo, že to netrvalo ani minutu. 6 let nic neodletělo. Takže přišli všichni. Sešel se podobný počet lidí, jako při cestách na Měsíc. Doopravdy. Pro zkušební piloty to byla mise století. Nejkomplikovanější vesmírná loď, kterou jsme kdy sestrojili, podává bezchybný výkon. Všechno, co mělo fungovat, fungovalo. Americká technika je naprosto fantastická. Dotáhli jsme dokonce neskutečně náročný program. Ve výšce 241 km nad mořem se STS-1 dostává na oběžnou dráhu. Měli jsme možnost schlížet z té nádherné lodi na zem. Byl to dechberoucí pohled. To je výhled. Jsem rád, že si to užíváte. O 2 dny a 37 oběhů země později zahajuje raketoplán Columbia rozhodující závěrečnou fázi, návrat do atmosféry. 30 000 dlaždic čeká první test v roli záchranného tepelného štítu. Návrat byl skvělý zážitek. Když jsme narazili do atmosféry, loď začala růžově zářit. Bylo to zvláštní.
Na oběžné dráze letíte rychlostí 28 000 km za hodinu. Když se stoupíte do atmosféry, zpomalíte, ale já osobně jsem měl pocit, že se pohybujeme rychleji. Teplo vzniklé při návratu ionizuje 21 minut vzduch kolem lodi, což blokuje radiokomunikaci. Všem na Zemi nezbývá nic, než čekat. Když se raketoplán v jednom kuse objevuje pod mraky, Houston vydechuje úlevou. Byl to ohromující úspěch amerického strojírenství. Ukázalo to, že to bude fungovat. Že můžeme vzít tak velkou a složitou loď, umístit ji na oběžnou dráhu, vrátit se a přistát na randeji. Byl to velký úspěch a všichni jsme byli moc hrdí. NASA postavila v 80. letech 5 raketoplánů, které byly v provozu až do 21. století. Přepravovali satelity, svými experimenty v nulové gravitaci pomohli rozšířit znalosti biologie a farmaceutiky a naučili člověka žít a pracovat ve vesmíru. Jedna z inovací připomíná spíš vynález ze science fiction. Jedná se o pilotovanou manévrovací jednotku MMU. MMU posádce umožňovala například zachránit satelit nebo provádět další úkony mimo raketoplán. Byl to váš jetpack. Na první zkušební let bere MMU v roce 1984 astronaut Bruce McCandless. Spousta z nás by skákala radostí, kdyby se tehdy mohla proletět. McCandless se bez jakéhokoliv úvazu vznáší vedle raketoplánu ve výšce 304 km nad zemí. Kolegové na palubě na něj bedlivě dohlížejí. Zvážili jsme všechno, co by se teoreticky mohlo pokazit. A všichni jsme s nosy nalepenými na okně sledovali, co tam venku dělá. Bruce McCandless se svým vesmírným batohem na zádech opustil loď a uletěl 100 metrů od raketoplánu. McCandless se ve vesmíru osamoceně vznáší skoro 6 hodin a fascinuje lidi z planety pod sebou. Ty snímky jsou kultovní, protože zachycují člověka vznášejícího se v kosmu. Ta věc je sama o sobě malá vesmírná loď. Experimentální MMU dalo vzniknout mnohem menšímu zařízení, které je dnes zabudované v každém skafandru NASA. Tento bezpečnostní systém pro záchranu astronautů je známý pod zkratkou SAFER. SAFER vychází z osvědčeného konceptu, ale má odlišný úkol. Pokud se astronaut dostane tak daleko, že ho nemůže nabrat jeho vesmírná loď, SAFER je to, co ho dopraví zpátky. Je to záchranná vesta každého astronauta. V polovině 80. let byl raketoplán na koni. Startoval téměř každý měsíc a cestování do vesmíru působilo jako rutina. Lidi nabyli dojmu, že raketoplán je nezničitelný a nemusíme se o něj obávat. Veřejnost to považovala za samozřejmost, protože jsme startovali 10krát ročně. Lidé se nevzrušovali. Mysleli, že každá mise dopadne dobře. A to natolik, že si NASA v duchu dnešních komerčních podniků začala myslet, že je na čase otevřít vesmír civilistům. V roce 1984 se NASA rozhodne, že udělá z raketoplánu školu. Vybere učitele, kterého vyšle na oběžnou dráhu a nechá ho v živém přenosu přednášet o vesmíru. Z tisíců uchazečů si nakonec zvolí středoškolskou učitelku Kristu McAuliffeovou.
Podle mě to bylo naprosto úžasné. Jiný člověk než astronaut měl dostat možnost zažít cestu do vesmíru a využít ji jiným způsobem. Miliony dětí by se s ní stotožnili a považovali ji za svou učitelku. McAuliffeová je během 4měsíčního výcviku nadšená a okouzlující a získává si srdce celého národa. Do startu zbývají 2 hodiny a 28 minut a čas běží. Přichází posádka 51L. McAuliffeová má odletět v lednu 1986 na palubě raketoplánu Challenger. Rannímu startu předchází na floridské poměry neobvykle mrazivá noc. Ale mise pokračuje. Start se posouvá o 2 hodiny. Na místě jsou rodiče McAuliffové, start sledují v živém přenosu školy po celé zemi a napětí je nečekaně vysoké. Čas minus 10, 9, 8, 7, 6. Startují hlavní motory. 4, 3, 2, 1. Loď stoupá. Raketoplán opouští věž a začíná jeho 25. mise. Rozumím, Challenger. Program běží. Challenger je v pohybu. Motory běží na 65%, 3 běží normálně. 3 palivové články jsou v pořádku, 3 pomocné jednotky jsou v provozu. Rychlost 688 metrů za vteřinu, výška 7960 metrů. Horizontální vzdálenost 5560 metrů. 3 motory pracují na 104%. Challenger, máte povolení zrychlit. Kontrolor letové dynamiky oznámil, že plavidlo explodovalo. Přístroje to potvrzují. Pokoušíme se zjistit, co můžeme v tomto okamžiku udělat. Nikdo nemohl uvěřit, že došlo k takovému selhání. Raketoplán explodoval a oni neměli žádnou šanci. Byl jsem z toho totálně mimo. Provádíme mimořádná opatření. Jakmile získáme další informace, povíme vám víc. Opakuji, že plavidlo explodovalo. Čekáme na jakoukoliv zprávu od záchranných jednotek operujících pod místem nehody. Nejdřív jste smutní, protože jste přišli o kolegy. Ale smutek se rychle promění ve vztek a toho se nezbavíte. Máte vztek. Je to ztráta pro celý národ. Nezapomeneme na ně ani na okamžik, kdy jsme je viděli naposledy. Připravovali se na cestu a mávali nám na rozloučenou. Opustili náš svět a vydali se vstříc Božímu království. Odhalit příčinu tragédie trvalo NASA celý měsíc. Pomocné raketové motory se nesmějí používat při teplotě nižší než 4,4 stupně Celsia. Ale Challenger dostal povolení ke startu i navzdory varování pozemního týmu při teplotě minus 2,2 stupně. Pryžové těsnění přišlo v mrazivých teplotách o svou pružnost. Rozpadlo se, což mělo za následek únik horkého plynu z pomocné rakety. Plyn se zahřál a oslabil vzpěru spojující raketoplán a pomocnou raketu. Pokračující zahřívání při vzestupu vzpěru zlomilo. Pomocný motor narazil do externí palivové nádrže a vyvolal fatální výbuch. I přes veškeré snahy o zabezpečení mise a odhalení potenciálních hrozeb vždycky existuje možnost technického selhání nebo lidského pochybení. Otevřelo nám to oči. Postupovali jsme mílovými kroky, létali jsme 8krát ročně. Šlo nám to, ale najednou přišlo drsné probuzení a návrat do reality. Činnost NASA byla kvůli jejímu zavinění na víc než rok přerušena. Program prošel přísnou kontrolou a byla přijata nová bezpečnostní opatření.
Ty ztráty byly samozřejmě bolestivé, ale pořád se jednalo o významný program, kterého jsem se chtěl účastnit. Soustředili jsme se na pochopení problému a jeho nápravy. Pevně věřím, že posádka by si to tak přála a my jsme tomu věnovali veškeré úsilí. Od tragédie uplynulo téměř 30 let, ale to, co se stalo, nám i nadále připomíná, že bychom bez ohledu na to, jak často létáme, neměli podceňovat možná rizika. Tento obor nikdy nezevšední. A bude trvat hodně dlouho, než se z létání do vesmíru stane rutinní záležitost. Proto se budeme soustředit na to, aby bylo během stoupání možné přerušit start a eliminujeme černé zóny, což jsou situace, kdy není přerušení možné. Díky tomu získáme další stupeň zabezpečení lodi. Skylon je v oblasti přerušení startu vybavený lépe než letadlo. Když se například objeví problém s jedním motorem, vypneme ho a dopravíme letoun zpátky na odpalovací základnu. Jen díky tomu vzroste bezpečnost ve srovnání s jednorázovou raketou o 100%. Technologické postupy a systémy, které používáme, jsou dnes mnohem lepší a bezpečnější než kdy dřív. Podle některých jsou tak bezpečné, že je možné dopravit do vesmíru kohokoliv. Vítejte v éře vesmírné turistiky v podání Virgin Galactic. Náš letoun pojme 8 lidí, 2 piloty a 6 cestujících nebo astronautů, jak jim říkáme. Sedíte ve 3 řadách po 2. Všichni mají sedačku u okna a když se dostanete do vesmíru, můžete si rozepnout pás, vznášet se v kabině a užít si úchvatný výhled z kosmu na Zem. Spaceship 2 nyní prochází poslední fází testů a na první rok provozu si své místo zamluvilo víc než 500 turistů. Otevřeme brány vesmíru tak, jako nikdy dřív. Dřív se do něj podívalo tak 10 lidí ročně, ale my budeme do vesmíru každoročně posílat tisíce, možná i 10 000 lidí. Virgin Galactic už má dokonce svou první konkurenci. Lynx je suborbitální vesmírné letadlo a my nabízíme lety do vesmíru. Na 6 až 7 minut zakusíte stav bez tíže. Vaše ruce se budou vznášet a zažijete i volný pád. Zní to děsivě, ale my lidé se rádi bojíme, proto je to tak vzrušující. Ale krátké výlety do vesmíru tvoří jen malý zlomek potenciálního vesmírného podnikání. Největší zisk se ukrývá v osídlení vesmíru pomocí budov a strojů. I tomuhle NASA vydláždila cestu. Od roku 1988 mohou opět létat raketoplány. Bylo to náročné, ale myslím, že díky tomu jsme se zlepšili. Raketoplán je zpět a Amerika jásá. Byl to začátek našeho návratu do vesmíru. Raketoplán se vrací na oběžnou dráhu a brzy vyrazí na svou nejslavnější misi. Hubbleův vesmírný dalekohled. Lidé měli z Hubble ohromnou radost. Hubbleův vesmírný dalekohled byl označen za nejlepší dalekohled všech dob a měl to být nástroj, který nás dopraví až na počátek času. Orbitální dalekohled bude mít díky nepřítomnosti zastřené zemské atmosféry ničím neomezený výhled do kosmu. V dubnu 1990 dopraví raketoplán Discovery dalekohled za $1,5 miliardy 611 kilometrů nad Zem a zanechá ho svému osudu. Astronomové na Zemi dychtivě očekávají první snímky. Při přepravě a uvedení do provozu jsem byl v řídícím středisku, ale něco se pokazilo. První záběry byly lehce rozmazané a zamlžené a lidem okamžitě došlo, že se něco stalo. První snímky vypadají neslavně. Vědci shledají, že se jedná o technickou závadu na dalekohledu. Ukázalo se, že jde o problém s primárním zrcadlem.
bylo o maličko ploší, což stačilo na to, aby nedokázalo dostát enormním požadavkům, které jsme na něj kladli. Nebylo to jen ponižující, bylo to děsivé. Z drobného nedostatku se stává obrovský problém. Nejen pro dalekohled, ale také pro NASA. Nevím, koho přesně se zeptat. Co to mohlo zapříčinit? Někde v řetězu velice komplikovaných událostí došlo k chybě. A ta měla za následek, že toto precizně vyrobené zrcadlo ve výsledku bohužel nezapadlo do celku. Důvěryhodnost NASA je v troskách. Existuje jediné řešení. Oprava vadné optiky na oběžné dráze. Něco takového se nikdy nestalo a záležitost sleduje celý svět. Spousta nezávislých týmů se nám dívala přes rameno, aby zjistili, jaký máme plán a jestli je proveditelný. Navíc se ukazuje, že kromě nechvalně známého zrcadla si pozornost zasluhují i další části dalekohledu. Když se něco rozbije hned z kraje, neznamená to, že je to opotřebované, ale že má problém celý přístroj. Když jsem Hubble opravoval, nefungovalo 13 systémů. V prosinci 1993 startuje mise, která má dalekohled opravit. O 3 dny později je raketoplán na místě a uchopí dalekohled svou robotickou paží. Chtěli jsme vyměnit solární panely a zjistili jsme, že jeden je jakoby ohnutý. Když jsme se je snažili stáhnout, jeden se vzpříčil. Takže ještě předtím, než jsme začali, jsme věděli, že se ho budeme muset zbavit. První z mnoha úkolů posádky je výměna poškozených solárních panelů. Chtěli jsme vědět, jak přesně se panely chovají. Čekala jsem, až vyjde slunce a panely se vznášely přímo přede mnou. Potom Ken Bowersox nahodil kontrolní trysky, což mělo za následek téměř dvojnásobné ohnutí panelů. Bylo to nádherné. Ta věc se vznášela v prostoru, ale když jsme se vzdálili, opřel se do panelů plyn z trysek a ty se začaly chovat jako křídla. Připomínalo to mávání křídel, jako by vesmírem letěl pták.